Ahojky, čauky, tady B-Boy Píp, nebo Píp all B-Boy, říkejte mi B-Boy. Jsem v Minecraftu a je to vlastně můj první díl na mém YouTube channel, úplně novém YouTube channel. A v tomto díle jsem se rozhodl, že jsem udělal vlastně příběh, jsem to pojmenoval příběh. A v příběhu, nebo příběh jde o to, v tom příběhu jde o to, že je prostě chlapec a ten odsoudil jednoho krále na zabití a teďko je ten chlapec od otce a od matky odloučen a musí si najít nový domov a nikdo ho nechce, takže si musím založit nový domov. A jak už prostě z názvu, prostě je to prostě příběh, kde si založím úplně nový prostě svět. Můžete vidět, že mám už prostě nadělaný nějaký ty diamantové věci. Mám Sharpens 4, Power 5, Fortunu 3, co se mi velmi hodí, Efficiency 4 a Unbreaking 3. To samý podobný mám tady a mám tam k tomu i Silk Touch, tady mám Silk Touch, Effective 2 a Unbreaking 3, Unbreaking 3 a Effective 4. Co na tento příběh potřebuju je 32 Iron Notů, Diamondy, mám Stone, torčky, saplingy, Glowstone, jídlo, je to, nevím, prostě od prasátek a zlato. Mám tady ironovou helmu, mám tady enchantované brnění, jakoby na břicho, mám tady legy a boty. To můžu rovnou vyhodit. Takže mám jít na vycházející slunce. Slunce vychází odsaď. Ne, odsaď. Jo, takže půjdu po vycházejícím slunci a půjdu sem. Takže tento díl bude celkem nudný, potřebuji už si natěžit něco. A potřebuju se prostě nějak zabydlet někde. Takže nakopu si stone. A chtěl jsem se nejlíp asi dostat na druhou stranu. Což asi nebude moc dobrý. Já si vezmu torčky. Vlastně v tomto YouTube channel bych se chtěl něčím nějak jakoby zviditelnit, bylo by to strašně dobrý, abych se měl pro koho vlastně dělat ty videjka. Aha. Takže prokopány jsme. Což byl vlastně první úkol, dostat se na druhou stranu skrz skálu. Takový moje menší pravidílko. Dalším dostat se přes vodu, což taky patří mezi pravidla. Aha. Takže já si udělám nůžky. Mám tady jednu vlnu a z ní padly 3 vlny, perfektní. Tak, pak dál. Ne? Takže místo nůžek. Taky se musí takový menší pravídelka dokopávat až do konce vlastně. Protože vážně nemám rád stromy, kde jsou kostička nebo 2 kostičky. A no asi nevíte, co myslím.
Takže máme 28. Vyrobíme si crafting table. Tak. Crafting table. Dám tam 4 vlny. A teda 4, já už taky plácám nesmysly. Tak, a crafting table si můžeme vzít zpátky. To je parkour. A nemám rád moc chodit vodou. Že jsem pak zbytečně mokrý, je to hnus prostě. No ano, houbičky vlastně. To by taky mohla být taková potrava menší. Ahoj, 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 krásko. Jak vypadá? Tak co, jak to jde? Nevím, k čemu je ten inksak, inghost. Vlastně jako možná to vím, ale nevím. Jako víte, jak to myslím. Ale prostě už je to jedno. Masíčko. Kde máme ten selektač tady, že? Ne, Fortuna. To je, že by z ní mohlo vypadnout víc toho, ale nevím, jestli to funguje i na tady to. Někdo mi volá, já to zamítnu. Jo, dobře. Takže jsem už myslím dostatečně daleko. Tak to jsem neměla dělat. Knowing you are my troubles on the rest of my days. První pevný úkryt si udělám ve skále. Abyste něco viděli, tak já si sem dám torčky. Spadne cobblestone. A myslím, že já. Takže tohle by mohl sloužit takový menší úkryt. Počkej, co mám? Silk touch, jo. Aha, tak to jsem nechtěl udělat. Takže já si dám místo šípu, ty tady nemusím mít. Trošku si to zvětším. Aspoň o tu jednu kostičku. Abych mohl přespat noc. Takže. No jenom se tak jakože vyspím. A já mám pocit, že mám zaplý peaceful. Tak to by nešlo. No, to by bylo dobré, to by už docela šlo. Ale já nejsem blízko toho džungle, což moc dobrý není. Ale nevadí. Rest of my days. Takže příběh je, jak už jsem vám to říkal, aby to dávalo smysl, tak otec je kovář a proto mám takovéhle jakoby věci, dalo by se říct. Takže, abyste jako, že jsem cheater, best friend eater. Takže, zkusím tu fortune. Kolik spadne uhlí? 4. 1. 3. A myslím, že 1. Ne, takže já mám ještě tady.
jsou 3 na 3. Hele, to už bylo 5, myslím. 3. No, nebudu to počítat. Ano, je super, prostě z pár uhlí mi už padlo nějaký ten uhlí prostě, několik toho. A já bych si mohl začít stavět už bych si mohl teda ten úkryt začít dělat. Počkej, kde jsem měl ten úkryt? Tady někde, že jo? Se mi to zdá tak trošičku méně osvětlený. Takže sem si dám teda crafting table a zkusím si robit špatně samozřejmě. Já si potřebuju opět, prostě jsem to pokakal. Cobblestone. Tak. Pekárničku si dám takhle hezky sem. Co jsem tam chtěl dát? To maso. A co jsem chtěl udělat, bylo to, že kdyby jsem našel nějakou jeskyni a já nemám jídlo, mám. Tak bych se do ní hnedka vypravil. A jak to, že slyším zombíky? Hele, super. Takže, to jsem rád. Mám jí tady hned před nosem, tu jeskyni. Oh. Takže čau. Páni. Bezvadný. Začnu to tady trošičku osvětlovat. Takže tuto vesnice vede zase do prdělky. Musím mluvit stručně, krásně. Do prdělky. Super. Tady není žádný kouzlíčko. Já si jenom tady s tou hlínou tak. Tak a tu ten díl byl prostě úvod. Tak já se radši vrátím. Jenom jestli tady není překvápko.
Takže já to vlastně jenom tak prošel, co? Nebo kde máme já tu jeskyni? Mou jaskyně. Tady jsem kopal to železo, teda uhlí. Pane, jo. Tyjo, já jsem to zase ztratil. Ach jo, já jsem myšpulín. Tady. Takže upečeno. Já si nadělám tady ještě přesně. Takže 64. Udělám si ještě ale prdlajs, co jsem to dělal zase? Jo. Já mám tady někde čestku, nemám. Úplně super, tyjo. Takže věci, které zaručeně potřebovat nebudu. To... Jo, takže 60. Dřevo. Ale já tam dám všechno a vezmu si věci, které jenom potřebuju. Ne. Takže, protože už se nám stmívá, já to zavřu a budu se s váma loučit. Byl to jen kratoučký díl a naschle.